Je pro mě velká čest být tady. Svítí mi toho tolik do očí, že nevím, jestli ten sál už je prázdný nebo ještě ne. Doufám, že ještě úplně ne. Je pro mě velká čest být tady i proto, že jsem málem nepřijel. Málem jsem nepřijel proto, že u nás na farmě právě probíhá sklizeň sena. A já jsem dneska měl sedět v traktoru a obracet seno. Protože jsem ale chtěl přijet, tak jsem si musel najmout jiného traktoristu, takže ten originální traktorista teď stojí před vámi. To, o čem chci dneska mluvit, je výkonnostní marketing. A rád bych to trochu posadil víc na zadek, víc zpátky do trenek, možná od těch velkých marketingových vizí se dostat trošku víc k tomu počítání výkonnosti, k té efektivitě a podobně. Připravil jsem si proto takové povídání o tom, jak já vidím budoucnost výkonnostního marketingu, a protože předpokládám, že vy jste zástupci e-commerce e-shopu, vy jste zástupci toho retailu, počítáte si každou korunu, tak to právě možná bude pro vás zajímavý. Já osobně výkonnostní marketing miluju. Je to něco, co v podstatě dokázalo odpovědět po mnoha letech na takový ten zažitý marketingový mýtus, že oni se všichni ty marketingoví specialisté poplácávali po zádech, jak to dělali dobře, a pak vždycky někdo řekne, hele, a vzpomeň si na tu jako hlášku, jako že polovina marketingových rozpočtů je vynakládána jako do koše, ale vlastně nikdo neví, která ta půlka to je, takže všichni říkali, ha, no jasně, samozřejmě, no ale jak to taky zjistit v té televizi a jak to taky zjistit v těch billboardech a v těch novinách, pochopitelně. Internet a online tomu přinesl určitou schopnost prolomit tuhletu bariéru. A o co tady jde? Všichni to znáte ze své praxe. Předpokládám, že bych nechal hlasovat, tak dneska, kdo tady je z těch e-shopů, tak to je skoro všichni, že jo? Takže o co jde? Jednoduchá rovnice, mám někdy nějaký mediální náklady, ty mediální náklady mi přinesou nějaký návštěvníky, ty návštěvníci mi udělají nějaké objednávky, ty objednávky mi vydělají nějaké peníze a mým úkolem je, aby na tom výstupu bylo víc peněz než na tom vstupu, abych na tom vydělal, bylo to v černých číslech a zároveň jsem dokázal rozpoznat vztah mezi těmi zdroji, které přinesou, které přinášejí ty náklady a které nakonec přinesou ty výnosy. Takhle to určitě děláte i vy, takhle to dělá každý internetový marketér, ale ve skutečnosti co se stalo? Stalo se to, že se díváte do těch svých analytics, díváte se na ty svoje kampaně, na ty svoje vyhledávací kampaně a displejové kampaně a videokampaně a affiliate kampaně a emailingové kampaně a říkáte si, no, tak tohle to mi nevychází dobře, tohle to nefunguje, tohle to prostě má příliš vysoký CPA, cost per acquisition, tak pryč s tím. No a nakonec to se děje se to, že v podstatě jako sice máte jakousi iluzi, že to děláte dobře, ale žádný velký objem, nějak to neroste. A typicky ta past spočívá v tom, že nedokážeme, a já se přiznám, že dělám výkonnostní marketing už dlouho, a do těch pastí jsem zapadl mnohokrát. A kde jsou ty pasti na cestě za tím optimálním výkonem, který každého výkonnostního marketéra potkají, a který jsou důležitý umět odhalit a umět s nima nakládat. Rád bych vám představil takový tři typické pasti a trochu vám možná poradit v tom, jak s nima nakládat, jak se jim vyhnout nebo jak se z nich dokázat dostat ven. Ta past první, kterou jsem si pro vás připravil, jsou metriky. Nejčastější metriky v cílení nebo ve vyhodnocování online marketingu, který pravděpodobně všichni používáte, je CPA, cost per acquisition, je PNO, procento nákladů z obratu, je ROAS, revenue on ad spend, to znamená, kolik korun mi vydělá jedna koruna investovaná do nákladů, což mimochodem je pouze převrácená hodnota toho PNO. Akorát, že Seznam má radši PNO a Google má radši ROAS. Hold se neschodnem. A nebo ROI, pochopitelně Return on Investment, to znamená nějaká profitabilita. A jak funguje ta past? Ta past funguje tak, že vy si říkáte, aha, no takže teda, já budu sledovat PNO. Zvedněte ruku, kdo z vás sleduje PNO jako hlavní metriku?
Kdo z vás sleduje spíš CPA? Jo. To říkáte si, no, moje snaha je v tom, že bych chtěl co vlastně snižovat to CPA, snižovat tu nákladovost, abych prostě měl co největší marži, abych měl nakonec to nejvíc peněz. A tak prostě, co uděláte, tohle to mi nevychází, teď přijde Google a řekne, no, chtěli bys dělat nějakou YouTube reklamu, no, tak řeknete, no, proč ne, to vyzkouším, a teď Analytics říkají, to je pětkrát tak velký CPA, než na vyhledávání, tak pryč s tím. To si nemůžu dovolit, to je příliš moc. A ta past je v tom, že tyhle ty metriky jsou strašně zavádějící. A chci vám ukázat, v čem můžou být zavádějící a v čem vlastně ta přirozená snaha snižovat CPA nebo přirozená snaha snižovat PNO nebo zvyšovat ROI vás může přivést do pasti. A ten příklad je třeba tenhle. Máme dvě kampaně proti sobě. Jedna má CPA 50, druhá má CPA 100. Která je lepší? Tak možná já vás řeknu, tak 50, to znamená jako na tu akvizici já jsem vynaložil míň v nákladech, takže to je přece lepší, že jo? A kdybych se vás zeptal, dobře, máme teda dvě kampaně a mám tam dvě PNO, hlásí mi to procento nákladů z obratu. Jedna říká 5%, Ačko, Bčko říká 10%. Takže u té kampaně A já jsem musel vynaložit 5% do těch nákladů inzertních, mediálních, a u kampaně B já jsem musel vynaložit 10%. A řeknete si, no tak samozřejmě 5% je líp, ne? Tak vydělám nakonec víc, víc mi zbyde, ne? Takže to je lepší. No, ale ono to nemusí být úplně tak. A můžu jít ještě dál. Když si jemu ROI, to znamená opravdu profitabilitu, to znamená profit na jednotku investice, tak když tady mám ROI 20 ku 1 a ROI 10 ku 1, tak sakra, to přece ta 20 musí o dost lepší. Ta prostě profitabilita je prostě o dost lepší. A dokonce, když vám řeknu, že to všechno vychází v rámci té kampaně A, jakože líp než v rámci kampaně B, tak už asi často byste si řekli, no tak ta Ačko bude lepší než to Bčko. Ale to nemusí být vůbec pravda. A mám tady pro vás takový malý příklad, slíbil jsem, že to bude víc po počítání. Dvě kampaně. CPA 50, PNO 5, ROI 20, ale celkový zisk, který vám vznikne tím, že teda odečtete to, co jste vydělali, a odečtete od toho, co, teda, že si přičtete to, co jste oddělali, vydělali a odečtete to, kolik vás to stálo, tak ve výsledku vám zbyde v té kasičce 9 500. A v té kampani B, která měla horší CPA, horší PNO a horší ROI, tak v té kampani B vám na konci zbyde 27 tisíc, což je výrazně víc. A jak je to možný? Jak je to možný, že ty jednotkové metriky všechny vycházely hůř a ta celková metrika vycházela líp? Typicky tam hraje roli vztah mezi tou jednotkovou nákladovostí a celkovým ziskem, který je vlastně vyjádřen celkovým objemem. A pojďme si na to podívat na grafy. Tohle jsou grafy na skutečných číslech. Máme tady prostě kampaň, nebo respektive soubor kampaní, ve kterých vy můžete investovat více, nebo můžete bidovat více, pokud je to v aukci. A vidíte tady to, jak se v podstatě při zvyšujícím se CPA zvyšuje objem. A je tam nějaká křivka, která ze začátku roste víc, následně se začíná zakřivovat, až respektive začne se splošťovat. A v tu chvíli vy si řeknete, aha, no tak jako dobře, no tak vydělávám jako, nebo získávám větší objem objednávek na tom e-shopu, když teda investuju větší nákladovost, jako jednotkovou, no ale to ještě furt nic neznamená, že jo. No ale rád bych vám ukázal, jak to potom může vypadat mezi křivkou celkovýho profitu a PNO. Tady vidíte, ta modrá čára je PNO, který mi neustále roste, protože pořád investuju víc a víc a víc, biduju víc, nakupuju dražší a dražší reklamu, která ve skutečnosti prostě mi roste to PNO, ale ta křivka toho celkového zisku mi roste a pak začne klesat, pochopitelně. To znamená, že pokud vy si řeknete snižuju PNO, tak je nějaký breakpoint, ve kterém vlastně ve skutečnosti si škodíte a od něj dál už si to vylepšujete. Totéž platí i ve vztahu profitu a ROI, to znamená jednotkový profitability. To znamená, že ve skutečnosti vy můžete si zhoršovat
ROI, ale vylepšovat celkový zisk. Takže to, co jsem vám chtěl ukázat, je, že když za váma přijde někdo a řekne, no jak vám vychází ty kampaně? No máme tam asi 50 CPA a on řekne, ha, já dokážu 20 CPA. No tak to dokáže každý, že jo? Ale pokud vás tím zároveň připraví o půlku v objemu a zároveň vás tím připraví o půlku zisku, tak to určitě nebyla dobrá strategie, kterou jste mohli zvolit. To znamená, moje rada v téhleté konkrétní pastičce je, zkuste si místo toho rigidního pohledu na to PNO, který chcete snižovat, a CPA, který chcete snižovat, a ROI, který chcete zvyšovat, zkuste se na to podívat víc pohledem toho, kolik vám zbyde na konci v celé té kasičce, jako kolik tam zbyde těch peněz. A to je právě celkový zisk. To je ta správná metrika. To je ta správná metrika, díky které byste měli optimalizovat své kampaně. Past druhá. Past druhá říká, dobře, takže beru to tak, že zisk je to, co mi zbyde v kasičce. To, co mi zbyde v kasičce na konci nějakého období. Aha, ale to přece nemusí být úplně všechno, co by tam vlastně já měl započítat. Řeknu vám příklad. Když pracujete v pojišťovně, kdybyste pracovali v pojišťovně a měli byste obchodní síť, opravdu ty obchodníky, tak tyhle ty obchodníci dostávají odměnu z toho, kolik přinesou pojistek a v drtivé většině, třeba u povinného ručení, dostávají odměnu ne z první pojistky, ale z několika dalších pojistek, i když k ním ještě nedošlo. To znamená, typicky šlo o to, že ta pojišťovna ví, že za každý zákazník jim průměrně vydrží plácnu 2,5 roku, takže ty obchodní síti za toho návštěvníka přiskne nějaký kredit za 2 roky třeba a vyplatí mu prostě 2 roky. Ale když se budete bavit s tím online oddělením té pojišťovny, jak teda počítají ty svoje výkonnostní kampaně, tak tam jednoznačně ředitel říká, ne, u vás já chci, aby se náklad na tu konverzi ufinancoval z výnosu první konverze, už z prvního roku. To mně přijde trošku krátkozraký. Přijde mi to právě trošku krátkozraký proto, že ta schopnost díky tomu si dovolit vyšší CPA zase může se multiplikovat do toho objemu, jak jsme si ukazovali před chviličkou v rámci té křivky. To znamená, že schopnost uznat, že za tou konverzí je vyšší zisk, než ve skutečnosti já vidím přesně v tom prvním čísle, mě dokáže multiplikovat do nějakého vyššího výnosu v budoucnosti. A ty tři věci, které jsou tam důležité, je samozřejmě lifetime value zákazníka, ROPO efekt, říká se tomu ROPO efekt, ale je to research, online, purchase, offline, to znamená situace, kdy vám ten zákazník uteče do offline konverze a pochopitelně nějaký možný doporučení mezi zákazníky navzájem. A ukážu vám to zase na příkladu. Tohle je takový obyčejný výpočet prostě nějakého vašeho zisku, vašeho e-shopu. Máte 200 000 návštěv, máte 2% konverzní poměr, takže z toho máte 5000 objednávek. Mimochodem, 2% konverzní poměr je docela dost. 1000 korun máte průměrnou hodnotu objednávky, ale na ní máte samozřejmě nějakou 30% marži, protože ne všecko, co je revenue, je zároveň marže, to všichni víme, i když si to mnoho lidí plete. Takže máme 300 korun marži na objednávku, na zákazníka. Odečtu inzertní náklady a co mi to hlásí? Ztrátu. 500 000 ztrátu. A řeknete si, Ježíš Maria, tak takhle to dělat nemůžu. Takhle to dělat nemůžu, protože ve skutečnosti jsem v červených číslech, tak co udělám? Podívám se na ty kampaně, které mají nejvyšší CPA nebo nejvyšší PNO a začnu to řezat jako ten smrťák v té první pastičce. Kdybych to udělal trochu jinak a záměrně to teď budu extremizovat, protože vždycky ta pravda je někde mezi, ale chci vám ukázat obě dvě ty polohy. Ve skutečnosti obě dvě jsou stejně blbě. Tadle je blbě, stejně jako ta druhá, kterou vám ukážu teď. To znamená, mám stejných 250 000 návštěvníků, mám stejný 2% konverzní poměr, ale v mém konkrétním biznise mám vysledováno, že přibližně půlka mých zákazníků, kteří teda jako přijdou z nějaký online placený reklamy, přijdou na můj web, tak nakonec zatelefonujou nebo přijdou na pobočku. Tohle samozřejmě platí jenom pro ty, kteří máte telefon a nebo pobočku, pochopitelně. Ale v zásadě si říkám, no tak jako nemůžu
nemůžu vlastně těm zdrojům návštěvnosti, který jako nosí právě tyhle lidi, který mi utečou do telefonu, nemůžu říct, tebe nechci. Nemůžu. Zároveň, když se podíváme na tu marži, tak tam vidím, že jsem si řekl, že mám vysledováno nějakou lifetime value, která se třeba dá vyjádřit tím, že si řeknu, mám 3 průměrné nákupy na jednoho zákazníka, takže prostě si řeknu, budu tam mít 3, takže prostě dám to tam jako nějakou projekci a zároveň třeba řeknu, že mám na jednu objednávku nebo na 10 objednávek jednu situaci, kdy ten zákazník něco někomu doporučí a on si taky koupí. Takže vlastně mám místo těch 500, nebo kolik to bylo, mám 990 korun vlastně marži na zákazníka. Odečtu inzertní náklady, mám nějaký zisk, který jako úplně vypadá jinak. Tohle neznamená to, že takhle to máte dělat. Znamená to, že tam jsou nějaký 3 komponenty, které by bylo dobré umět zvážit. Protože situace, kdy chcete ufinancovat ten náklad pouze tou jako přímočarou prvním výnosem, který tam je, bez zohlednění těch ropoefektů, je prostě špatně. Že ropoefekty existují, na to jsou mnohý výzkumy a spoustu způsobů, jak si ho ovlivňujete vy sami. To znamená prostě typicky 32% lidí, kteří vyhledávají online obor, moda a obuv, nakonec nakoupí offline. Prostě samozřejmě, je to obrovské množství. A offline právě u vás. Když vy řeknete, že je nebudete počítat, vypadnou vám tyhle lidi z té rovnice výkonnostního marketingu, tím to tlačí nutnost mít CPA dolů, tím to snižuje objem, tím to snižuje celkový profit. Zcela úplně jednoduchá rovnice. Úžasný špek, který si nebudeme rozbírat do detailu, je customer lifetime value. Být schopnost spočítat a predikovat pro každého zákazníka, kolik teda budou udělat těch obchodů v budoucnosti. Jo? Můžete na to jít hloupě, můžete na to jít přes nějaký average revenue per user, anebo samozřejmě svatý grál výpočtu. Customer lifetime value je Pareto NBD model, což je šílená věc, kterou nikdy v životě nepochopím. Je to na 3 A4 vzoreček, který se musí počítat v R-ku. Ale v zásadě je to prostě nějaký jako prostor, ve kterém vy se můžete pohybovat. Úplně to ignorovat je špatně. Nějakým způsobem snažit se to adoptovat je ta správná cesta. Past třetí, samozřejmě, logicky, atribuce. Schopnost vztáhnout, nebo schopnost popsat tu vazbu mezi zdrojem a výnosem. Prostě to, co vidíme dneska, je prostě to, že se podíváte do Google Analytics nebo do těch AdWords a tam vidíte, který ty zdroje vám teda přináší ty konverze, což jsou ty last click konverze, že jo, který v podstatě, to jsou ty smečaři, který prostě dávají ty góly nebo dávají ty body, který prostě v zásadě si řeknete, to jsou moji oblíbenci, do těch já budu investovat a ty, který to CPA mají vysoký nebo nepřinášejí ty konverze až tak úplně hned, tak to jsou vaši neoblíbenci. Ale ve skutečnosti takhle přece to nefunguje. To znamená, když se podíváte do svých Google Analytics už dneska, můžete vidět, jak vám jednotlivý zdroje, pokud si je dobře štítkujete, pokud si je dobře segmentujete a doporučuji každému, aby to dělal, tak jak vám každý ten zdroj funguje ve smyslu nějaký last clickový konverze, to znamená ty přímý konverze úplně jako přes ten last click, tak ve smyslu konverze asistované třeba například, to znamená to, že se tenhle ten zdroj byl vidět v nějaký cestě toho zákazníka k vám. To znamená, typicky někdo viděl nějakou displejovou reklamu, pak viděl nějakou videoreklamu a pak teprve vyhledával. A když si vydělíte ty asistované konverze těma lastikovýma konverzema, tak je tam něco, čemu se říká assist ratio, což je strašně zajímavá metrika. Zajímavá metrika v tom, že vám dokáže, když si to pěkně poskládáte ty zdroje, dokáže vám v podstatě dekódovat a znázornit tu cestu toho zákazníka k vám. Jak ty zdroje fungují jako ty na začátku té cesty zákazníka, to jsou ty zdroje, které vytvářejí tu pozornost, tu awareness.
tak i ty zdroje, které jsou někde ve středu, to znamená, už z nich někdo konvertuje napřímo, ale ne úplně vždycky, to znamená, jsou někde v nějaké consideration fázi, tak samozřejmě ty úplně na konci, ty vaši oblíbenci, ze kterých se chrlí spousta těch konverzí, to jsou ty affiliaty a searche a e-mailing často. A co, když to takhle uděláte, a každému z těch zdrojů prostě vidíte to z jeho CPA a řeknete si, hele, jako víc než stovku já za tu konverzi fakt nedám, jo? To jako už fakt ne. Jo? A tak prostě se na to tak podíváte, podíváte se na to optikou toho last clicku a co se stane, nebo PNO, když sledujete. Řeknete, tak tyhle vyhodím. To prostě nefunguje, to je příliš drahý, to mi nevychází na to PNO a na CPA. A zase, co se s tím stane, s tím domečkem z karet, to jsme si říkali na začátku. V podstatě je to úplně stejně hloupá strategie, jako když ten trenér kouká na to fotbalový tým a říká, tyjo, jako teď většinu těch gólů, drtivou většinu těch gólů dává ten Messi a ty jeho kámoši v útoku, no tak co, no, tak všechny ostatní vyhodíme přece. Teď jako to přece, jako to tam jenom berou ten plat a je to úplně, tam úplně k ničemu. Myslím, že to je vlastně úplně stejně hloupý. A tak, když si řeknete, no tak já teda musím nějak zhodnotit teda to, že možná, že i ty zdroje, které jsou na začátku té cesty toho návštěvníka ke mně, k té konverzi, možná taky za něco můžou, že jo. V NHL mimochodem to pochopili, že jo. Kanadský bodování je přesně atribuční model, jo? Který říká, že stejně bodů dostane ten, co dá góla, i ten, co mu přihrál, i ten, co přihrál tomu, co mu přihrál. To znamená, kanadský bodování je úžasný atribuční model. A proto ty atribuční modely jsou něco, co může pomoct. Může pomoct právě v tom, že si řeknu, aha, tak který ty zdroje teda vlastně jako, jak já jim dám ten kredit za to, že mi přivedli nakonec tu konverzi, anebo teda aspoň mi pomohli, aby jiný zdroj přivedl tu konverzi. A tak v mnoha těch nástrojích, ať už Google Analytics nebo nikde jinde, najdete atribuční modely. Žádný z nich není dobrý, ani žádný z nich není blbej. Jediné, co vím, je, že last click je blbej. A jak se v nich vyznat, tak to první, co byste měli vědět, je, že úspěšný atribuční model je ten, který vám umožní, že pokud podle něj realokujete budžety, tak vám nakonec vydělá víc peněz. To je zásadní jako kritika nebo kritická jako, kritický parametr úspěchu. A druhá věc, která je dobrých o nich vědět, je, že výběr toho atribučního modelu může do jisté míry souviset s tím, jaká je vaše strategie. A záměrně jsem tady postavil ty atribuční modely jako do nějaký křivky, nebo do nějaký škály, kde nalevo vidíte ten last click, napravo vidíte first click a následně tak kanadský bodování jako tři poslední dostanou, všecko tady není, ale možná k tomu může být blízko ten time decay, to znamená, čím blíž je konci, tím větší jako zásluha. A dobrý je vědět, že když chcete, že ten třeba last click je hodně o tom, že to je taková jakoby konzervativní strategie. Skutečně sázet jenom na ty smečaře, jenom na ty útočníky. Ale ne až tak úplně na nějaký jako první zdroje, který vám vlastně přinášejí návštěvníky úplně nový, který vám vlastně plnějí ten trichtýř. To znamená, je to velice konzervativní strategie zaměřená na ten konec toho nákupního trichtýře. V rámci zase toho last clicku akcentujete vlastně využití nějakých současných zdrojů, které už máte, které jsou ty jistoty, že netestujete na ty nějaký nový zdroje. Samozřejmě akcentujete nějaký stávající zákazník, znamená tam je vidět ten retargeting, že jo? Tam je strašně silný retargeting a e-mailing na nějakou svoji současnou zákaznickou bázi. A využití brandu samozřejmě spíše vlastního. Oproti tomu first click modelu, kde vlastně jako akcentujete zásluhu těch zdrojů, který vám plní ten trichtýř. A když jste shop, který potřebuje rozšířit zásah, potřebuje rozšířit objem, tak last click je přesně opačná strategie, než kterou potřebujete. Protože last click v podstatě vám jenom stále využívá tu, nebo akcentuje ten spodek toho trichtýře. Tím retargetingem a afilem a podobně, ale neplníte si ten trichtýř s těma prospecting zákazníkama. Ale možná ještě je to složitější. Respektive určitě to je složitější. A proto jsem říkal Performance Marketing 2.0. Protože ve skutečnosti problém atribučních modelů, těch jako rule-based, je, že oni sice jsou
dobře škálovatelný a v zásadě jednoduše použitelný, protože si je v podstatě zvolíte v těch Google Analytics nebo v nějakým jiným nástroji. Ale problémem je ten, že se díváte spíš na nějakou korelaci, než na nějakou kauzalitu. Korelace ve smyslu toho, že se nějaký dva jevy dějou sice zároveň, to znamená, že vám nějaká sestava těch zdrojů vygenerovala nějaký výnos, ale ne nutně tam musí být jasná kauzalita. To znamená, že opravdu tam jeden ten zdroj, kdybychom do něj šli víc, tak zároveň kauzálně způsobil nějaký další efekt. Proto tím dalším jako genezí toho atribučního modelování něco, čemu se říká data-driven atribuce. Atribuce, kterou dokáže udělat v podstatě ten nástroj, ať už používáte jakýkoliv, ve kterým v podstatě on dokáže dívat se na všechny ty možné vazby a data a podobně a dokáže vám v podstatě navrhnout sám nějaký atribuční model, který si myslí, že tam funguje právě z toho, jak se chovají ty zdroje vůči sobě. A to, co je jako nejméně škálovatelný, ale podle mě vlastně jako nejvíc k tomu, co je ta podstata toho atribučního modelování, kde jdeme po nějaký kauzalitě a ne moc po korelaci, jsou nějaký kontrolované experimenty. Kontrolovaný experiment, bohužel samozřejmě něco, že experimentujete s nějakým AB testem nebo s nějakou hypotézou, že zvětším to tady a sleduju, co to udělá. Samozřejmě bohužel v nějakých laboratorních podmínkách, nebo řekněme alespoň za dodržení nějakých základních pravidel ceteris paribus, tedy za jiná stejných podmínek. Což je prostě jako největší výzva, která v podstatě zatím je. Takže to, co jsem vám chtěl tím říct, je, že výkonnostní marketing je něco, co všichni mají rádi, zejména v e-commerce. Ale bohužel tím, že zůstáváme na půl cesty tak, že úplně jako ignorujeme nějaký vazby těch metrik vůči sobě, že ignorujeme to, že při snaze o snižování CPA se ve skutečnosti připravujeme o spoustu zisku. A ta třetí pastička je, že nedokážeme dobře sledovat tu vazbu mezi tím jako zdroji a tím, co to opravdu přinese. To znamená, ten výkonnostní marketing skutečně není tak jednoduchý, jak se to možná zdá. A tím jsem vám chtěl trošku jako předestřít nějakou cestu, kudy jít. Jo? Nejsme na ní ještě daleko, nejsme na ní vůbec v cíli, ale je dobrý jako po ní jít a říct si, že ten punk je možná trošku jinde. A že možná by bylo stálo za to do těch rovnic trošku šáhnout a trošku líp se v nich vyznávat a trošku víc s nima pracovat. Děkuju za pozornost a doufám, že teda to, že jsem sem přijel a nestrávil ten den v tom traktoru, nebylo nejenom užitečný pro mě, ale alespoň trochu pro vás. Děkuju. David Špinár. Tak a máme tady otočce. Otoč se tam, prosím tě, anebo tam, a je to tam. Takže vlastně jinými slovy, Davide, doporučujete selský rozum. No, nevím, jestli Pareto NBD efekt, Pareto NBD výpočet z Custom Lifetime Value je úplně selský rozum, ale myslím, že není. Je to trošku dál. Ale ano, já bych, jako je to tak, že prostě přemýšlíte opravdu jako víc komplexně a nechcete se zaměřit nějakou škatulku, kterou pak jako slepě sledujete a slepě optimalizujete. A já jsem viděl spoustu situací, kdy majitel toho e-shopu prostě říká, já jsem si najal agenturu na to, aby mi snížila CPA o 15%. Aha, dobře. A když tě to zároveň připraví o 45% zisku, budeš taky spokojený? Nebude. Tak, jakou roli v efektivitě používání atribučního modelu hraje kvalita měření atribuční cesty? Zásadní. Nezachytila jsem pointu AB testu. Dá se urobit v GA AB test na dvě různé atribuční modely? Ano, jako, je to tak, jako AB test, nebo testování spočívá v tom, že v podstatě na základě výsledků toho atribučního modelu vy si v podstatě realokujete budget a v rychlých iteracích testujete to, co to dělá. To znamená, to, že si nějak přeskládáte atribuční model, vám nic nevydělá, ani vám nic nepomůže. Jediné, co vám může pomoct, je, že ho použijete pro realokaci budgetu nebo pro realokaci těch
těch požadovaných metrik PNO nebo CPA. Protože řeknete, hele, teď vlastně to video na YouTube mi sice nevydělá nic last click, ale je strašně důležitý, protože tam padají ty lidi do toho trichtýře a proto tam dám víc peněz, například. David Špinár. Ještě David Špinár stačí. Jo, děkuju.